A tady dneska tomu streamu si dáme jako BO, asi BO2 bych dal, že si dáme teď jeden zápas, pak se přesuneme k FIFA 21, ten kdo prohraje, tak zaplatí pak pizzu, na to kdo to, co? To je asi fair, ne? Hej! Doufám, že to budu kupat já. To jsem byl já vědět. Já jsem věděl, ty vole, v klidu, ale Richard, jdem kvůli tam. To je to kopec. Že jo, vy. Já vůbec nevím, kde mám hráče třeba. Já taky ne. Já ho tam totiž měl. Ne, on to ne, on to stihnul, hajzl. Jazzy. Jo, teda. Byl jsi to ty? No tak to nestíhám, to v životě nestíhám. To musím takticky. Tak. Zdár! Proč to dává takhle, ale? Mám dost. Hezky. Ježiš, ten chulit je dobrý. Mně přijde, že to zatím jako souboj jenom chulitu. Co to je zas? No, tak to mám, ale. Super, super. Vidím na to. Jo, běžím, běžím. Dobrý, pohoda. Dobrý, tak já ti to ještě opustím, tu pizzu, když tak objednáváš, pak ty, jo. Jo, jo. Jo, pojď. Tak to je sovsek. Naschle, to je ten lehmán. To je právě to, je právě to, jak jsme se bavili o tom, jak to... Prostě je to prázdný skoro, no, ale tak prostě... No, ale ne. Vy jsem vzal balón. Já, červená ještě. Ty král, tak tohle je čistá korupce. Chytám. Jo, to vypíneš, jestli chceš. Já, dobrý, ty to víš. Ještě za ruku, jo? Ty vole, chyť to, ne? Yes! Takový zoufalství, víš, tady, ale... Tak vole, žádná prvná to člověk. Ty vole, jsme minulé 24 góly. Přesně. Král. Díky bohu. Pojď, abych řekl, že nás bude šašovat. Hele, pojď mi tam, vole. To jsem vůbec nechtěl udělat, staré. Pojď, Sergej, na to už se nepustí. Pustí. Dobrý. Lucky, vlastně pustí. Dobrý, má jeden gól, jenom v pohodě, zvolo. Okay. Dobrý. Kdyby Lucky nebyl solista, tak jsme mohli výsledná nula, ale... To se dá říct o Kubojzovi, no. To jsou ty lepší hráče. Ale počkej, Kobe už nedá to tohle nečekat. Ale počkej, já jsem to jen nestačil. Každopádně já přepínám všechno analogem. Když teda nehrám tady ty dva ve dvojky, kde se to přepíná úplně random, jim přijde, ale... To má právě hlavně tu hrdiničku. Hezké. 2-0, počkej, mě se vyšešovat. Kdo se máš zase tým? Ale, čím jako vychytám jako malýho. Tak co je to? To je podvod. To je jasný podvod. To je jasný podvod, okay. Tohle pánové. Dobrý, takže kluci, máme rádi, jako máš rád. Dík. Nice match. A nějak, když jste tak byl předem domluvený, aby tady Kuba nebyl smutný, tak kdybyste se divili.